Takže dobrý den, dámy a pánové. A dneska tu máme takový hodně speciální videjko, něco, co jsem ještě nikdy nedělal, ale všechno jednou poprvé. A jak se zpívá v jedné klasické české písničce? Říkám to velice nerad, Roblox je lepší než Minecraft. Ne! A musím jakože správný odborník vědecky přijít na to, jestli to je vůbec pravda. Takže dneska si budu zahrát Roblox. Roblox. Já vím, tenhle kanál je čím dál tím lepší a lepší. Ne, s Minecraftem jsem neskončil a tady to je takový speciální videjko, protože no, vpravo nahoře určitě není tajná zpráva. Jdem na to, nebudu to zdržovat. Roblox. Tak jo, když jsem se narodil, tak tam něco dáme. A rok dáme 1920, jako příští rok mi bude 100 let. Tak ještě jméno, já myslím, že jméno je jasný. Zdeněk Polrajch. Co to jako je? Počkat, co? Jméno není vhodné pro Roblox. Mně říkáte, že jméno Zdeněk Polrajch není vhodný. A dobrý. Nějaký heslo, no tak to vám nebudu říkat. Už se přihlašuju, kámo, to bude hustý. On mě tady pozdravil, hele. Hello, Zdeněk Polrajch. Cože, já můžu pracovat jako rozvážeč p***i? To jsem řekl něco, co jsem nechtěl, ale dobře. Pracovat v továrně na pizzu, ty bogo. Jsem vždycky chtěl pracovat v továrně na pizzu. A nebo ty jako nasvalený Tomio Okamura simulátor, nebo co? Já si chci změnit postavičku. Filižiši, fuj, co je tady to za hnus? To je humus! To je humáč! Profil, avatar, tady. Ó, teď budu pořádný chlapák. Ty vole, tak to je. To asi ne, jako, to je možná až moc. Jo, hranatá hlava, kámo. Minecrafták. A svek braille. Ty vole, já jsem drsnější než ty hrubá mouka. Nějaký pořádný vlasy ještě. Nebo budu plešoun. Samozřejmě plešoun, abych reprezentoval Zdeňka Polrajcha. Tak tady to je drsný, hele. Můžem si něco zahrát. No, já jdu na tady, toto je nejlepší. Pořádně jako na nějaký workout. No, zacvičit si pořádně, že jo, šéfe? Růz mám víc než tvůj táta. Jo, já jsem nějaký hubenej, jako. Čiže, já jsem nějaký hubenej. Zapomněl jsem říct, že jedno, čeho tady chci dosáhnout, je slyšet doopravdy ten pravej Roblox oof. Vy víte, co myslím, tohleto? To chci slyšet naživo. Nějakým činkám jdem? Bench press, oh yes. Jsem utáhnej a všim rávod hajzlu, to. Už nechci zvedat činku, dobrý. Můžu jít na běžecký pás, kámo, si zacvičit pořádně. Běž, šéfe. Počkat, já chci něco joinout. Kam já budu bojovat proti tady těm? No tak ty dostanou, hele, nechci jim nic říkat, ale... Já bojuju. Dej tu činku pryč. Naschledanou. Tady už posilovat nebudu, špatná tělocvična. Počkat. Kaufland. Můžu to hrát? Oh, Kaufland, kámo. Ježiši, Lidl naproti hnedka. Co to tady vidím, ty jako. Jaký hříšník tady postavil Lidl ještě ke Kauflandu. Tady kazí. Nějaký tlustej. To já chci do Kauflandu. Můžu se zabít nějaká? Na káru. Oh, já jedu v káře. Jedu károu, sám je to bora. Funguje to? No, tak nejedu v káře. Jdu do Kauflandu. Ty bogu, já jsem v nebi. Normálně. Tady je samej Roblox oof sound effect. Já přísahám, to tam nepřidávám, já to už takhle je. Tak dobrý. No nice, tak jsem to slyšel. Otevřete. Yes, už jsem tam prorvu. Nice, jsem v Kauflandu.
Tyjo, nazdar, hele. Samozřejmě, když přijde návštěvička, tak uděláš káves, ne? Tyjo, tady prodávají auto v Kauflandu, tak to jsem ještě neviděl. Nazdar, Oši, hele. Nazdar, šéfe. Můžu... Můžu udělat přepadení v Kauflandu. Velmi napínavý souboj. A dávej bacha, mám větší svek než... On mě zabil v Kauflandu. Jsem normálně umřel v Kauflandu. Si chci někde umřít, tak to bude v Kauflandu. Do Lidlu ani nepůjdu. Ani náhodou Lidle. Ještě tady to chození, tyhle. Vážně napínavý. Ani tady nic nemají, nic tady neprodávají, mají prostě vyprodáno. Tohle něco mají, no tady taky něco mají. Jes, nějaký sklenice, nebo co to je. Oni se hejbu, hele. Tady nakupujou chipsy, no jo. Lace. Lace Classic, tak to beru. A za Roši. Nazdar. Jsem po něj zakop, nebo co, jako se stalo. No tady se toho moc neděje v Kauflandu, jako musím říct. No tak, tak to jsme si odzkoušeli. Víte co, hele, já budu rozvážet pizzu, kde to je, tady. Dostal jsem prachy, nice. Kámo, tak to je easy business tohle. Nechci tutoriál. Je? Jo, nepotřebuji tutoriál, nejsem žádná noobka. Mohla by ta hudba přestat hrát, prosím. Tak budeme pizzu, Adam. Nazdar. Můžu do auta? Ty voga. Tak to je hustý tohle. Tak teď jdu jak profesionální rozvařeč pizzy. Dostal jsem dárek. Gauč? No yes, já jsem vždycky chtěl gauč, kámo. To je přesně to, co jsem chtěl. Ne, nepotřebuji tutoriál. Tady máte pizzu, hele. Nice, nazdar. On mě jí zatleskal, díky, hele. Já jsem takový profesionál v tomhle tom. Jedem. Tyjo, tady s velkým trakem, hele, uhnu ti, šéfe. Jako tady s tím, jako si nebudu zahrávat. Jdem rozvíct další pizzu. Co tady máme ve skladu. Já se nechci tady ustrojit, jako já jsem rád tak, jak vypadám, hele. A dám jí semka. Tady musím dát do krabice jí musím dát, oni tam dal za mě. Epic Simonka, no tak to nebylo moc epický od tebe, hele holka. To je šéf kuchař, ale já jsem tady šéf kuchař za něk poleraj. Do trouby to musím dát, hele, sorry. Sorry jako. Placku sem. Aha, to není upečený, sorry. Tak do toho, do trouby. Já to dám semka, nějakého sejra. To je to nevím co je. Červenou samozřejmě. Tak zavírám troubu a jdem to upíct. Tak nice, mám to. Obcem. No sauce, aha, soráč. Tak to polejem. Nice, mám to, hele. No to jsem tady obstaral, hele, můžete mi poděkovat. Teď jsem i hasič. Počkat, jdu tady na to, tady s hasičím přístrojem, nazdar. Já jsem to rozbil, ono to pořád stříká. Dobrý, už to nestříká. Tak jedem. C1, tam už jsem byl jednou, hele, to já vím kde je. Já to tady znám, jak moje boty. Zartio jsem přijel někoho. Doufám, že to neviděla policie. Ježiši, srážka. Tak. Dobrý den. Můžu jít ze pizzu, šéfe. Nice. No, doufám, že si užil pizzu, hele. A já odcházím, naschledanou. Buga. Ježiši, co to je? Tak to musím zkusit, jako ne, to říkám, ale tady to je jasňačka. Můžu zmlátit kaktus, to je jak Minecraft, hele. No jo, to je jak Minecraft, to známe. Už skoro bude zmlácený kaktus. A je dole. Mám šutr, já nebojím se ho použít, hoši, jako. Nezdar, hele. Můžu ho tě zmlátit? Já ho mlátím. Ha, z druhej. Tíká do vody. Velmi napínavé, musím říct. No, s Bohem. Tak jo, snad se vám video líbilo. Pokud jste to dokoukali až sem, tak určitě dejte odběr. Protože takhle daleko dokoukat video, tak se vám určitě líbilo. No a holahej, like me day, uvidíme se v příští neděli. Naschledanou.